Není na internetu tolik míst, kde lze najít tolik zajímavých a inspirujících podnětů jako na cestách k sobě. A je mi velkou radostí a ctí, že můžu znovu promlouvat právě na této platformě, obzvlášť v dnešní velmi zajímavý, v něčem kritický, v něčem inspirující době. A jsem ráda, že můžu být součástí tohoto celku, který tvoří desítky a desítky lidí rozhovorů a podnětů. A doufám vřele a věřím tomu, že to je místo, kde skutečně můžeme najít určité odpovědi, podněty a cesty k tomu, abychom mohli společně tvořit to, čemu já věřím, že přijde, a to je lepší, více udržitelná, více harmonická a taková ličtější, láskyplnější budoucnost. Takže zdravím vás, děkuji Cestám k sobě a setkáváme se teď dneska po druhé v době karantény. Nejdřív jsme se setkali na začátku, teď se setkáváme ke konci a myslím si, že teď přichází opravdu důležitý bod pro určité zamyšlení se. Končí nám různé opatření a život se jaksi vrací do normálu. No, jenže to je otázka, že jo, co je normál? A jestli to, co bylo předtím, než začala celá tato aféra s covidem, jestli to vůbec bylo normální? Já mám vlastně docela obavu. Já jsem si říkala, že celá ta situace je úžasnou příležitostí k tomu, aby jsme se zamysleli. Aby jsme se zamysleli nad tím, jak žijeme, individuálně, kolektivně, co je potřeba změnit, protože pro mě, aspoň z mého pohledu, ta nemoc vytáhla na povrch a zdůraznila to, co je nefunkční. A jak nefunkční je, že se nestáráme dostatečně o své tělo, o svou imunitu, a jak žijeme zpravidla životy minimálně ve městě, které jsou velmi vyčerpávající a které jsou dlouhodobě neudržitelné. Jak kolektivně vlastně drancujeme planetu a vytváříme kolem sebe neudržitelný, toxický odpad, bordel. Prostě vidíme, že karanténa prospívá přírodě, prospívá zvířatům. A to je vlastně extrémně smutný, protože jestli my jsme ten jeden druh, který když se zavře doma, tak všechno ostatní kvete a raduje se, no tak jako musíme se zamyslet nad tím, co jsme to za druh a proč jsme tak destruktivní pro ten zbytek ekosystému, bez kterého my nemůžeme fungovat. Ten ekosystém bez nás si poradí. Dokonce je vidět, že ten ekosystém je na tom velmi, velmi dobře, když jsme zavřený doma. Ale ve chvíli, kdy my nebudeme mít oporu toho celého funkčního zdravého ekosystému, tak máme veliký problém. Je o tom takovýto krásný video, to jste možná viděli, že jo? Namluvila to Julia Roberts o tom, že planeta to bez nás zvládne, ale úplně bez problému, my jsme ty, který potřebují. A teď si říkám, že jak se to rozvolňuje, tak vlastně docela dost mě trápí, jestli tam nějaký poučení vznikne. A nebo jestli skutečně se vrátíme do toho nenormálního, neudržitelného, jedovatého normálu, a pojedeme dál a z mého pohledu potom logicky budu muset přijít nějaká horší krize. Jestli tohle nestačí, tak prostě asi přijde větší facka. A to mi přijde jako škoda. Nevyužít příležitost tohodle podnětu, kdy skutečně vidíme, že asi je potřeba jinak přistupovat k tomu, jak cestujeme, jak žijeme, k sobě, k tomu, co je kolem nás, protože pochopitelně ve chvíli, kdy zneužíváme vlastní tělo, které vlastně drancujeme životním stylem, který není zdravý, není celistvý, není vyživující, není udržitelný, tak je logicky, že se takhle chováme i k tomu, co je kolem nás. A podle mě ten podnět a ta inspirace, která tady je stále v prostoru a byla tady velmi výrazně těch několik měsíců karantény, je zpomalit, zalíst, vrátit se víc k rodině, ke krbu, ke vztahům, k sobě, k zemi. Péčovat o svou imunitu, jo, sázet, prostě uvědomit si, jak důležité je, aby nám rostlo jídlo, aby to jídlo bylo kvalitní, aby nebylo plný jedu. Znovu se vrátit k takovým tím jednoduchým dovednostem, které vlastně nejsou primitivní, ale naopak jsou ty klíčové, jsou ty nejdůležitější. Je super, že umíme počítat a psát komplikované excelové tabulky, ale vlastně to nás nenakrmí, že jo? To nám nevytvoří teplo domova, to nám nepomůže k funkčnímu, krásnému partnerství a k tomu, aby jsme vytvořili kontejner, ve kterém můžou růst zdravé a vyrovnané děti. Takže podle mě ten impuls byl, ale trošičku si říkám, jestli jsme ho využili, anebo jestli se teď vrátíme někam, kam to zase půjde rychle z kopce. Já doufám, že se to do normálu nevrátí. Já doufám, že budeme muset hledat novej normál.
doufám, že se nebudeme vracet ke zbytečným aktivitám, které vlastně jsme si mohli uvědomit jak kolektivně, tak osobně, že vlastně vůbec nejsou nutné k tomu, aby jsme byli šťastní, aby jsme fungovali, aby jsme byli zdraví. A naopak, že jsme využili příležitost objevit, co jsou ty zdraví nový režimy a že si je ponecháme. Já osobně u sebe velmi doufám, že se mi podaří ponechat si ve svém životě, který teď bude znovu jaksi nabírat, myslím, to kolem, jo? Jako jak ten systém kolem začne akcelerovat do svého normálního, nenormálního tempu, tak já doufám, že se mi podaří ponechat si takovýto slow. Jo? Nebrát vážně každý podnět, protože těch je milion, co všechno bych měla, mohla, lepší, větší, jo, prostě zářivý, ale vlastně zůstat u toho doma. Pomalu, zahrada, rodina, děti, víc offline, jo, fakt jako to slow. Mně hodně se líbí věta sacred slow, posvátná pomalost. U nás pomalost není v oblibě, jo? My potřebujeme být rychlý a produktivní. Ale vlastně v té pomalosti, z mého pohledu, je obrovská hloubka a kvalita. Nebo může být. No, existuje samozřejmě taková ta apatická léna pomalost, tak tam asi těžko. Nicméně já mluvím o té vědomé, přítomné pomalosti, kde věřím, že můžeme objevit vlastně radost a štěstí a takové to naplnění, které často hledáme jinde a snažíme se ho nahradit právě tou rychlostí a tou takové ta jako drážděním se vícero a vícero podněty, ale pořád je tam prázdnota. A že tím, jak najednou nebyly ty podněty a museli jsme se stáhnout k sobě, tak věřím, že pro mnoho z nás to bylo skvělé v tom, že jsme dokázali právě tu prázdnotu začít vyplňovat tak tím jako stabilním, přítomným, pozorným a pomalým každodenním uvnitřněným děním, ať už to byla rodina, děti, zahrada, vaření, péče o sebe, a že jsme dokázali nějakou tu černou díru naplnit, ale doopravdy. Ne jenom zaplácnout nějakým dalším, jo, a dalším entertainment, zábavou. Tudíž jsem zvědavá, kolik toho si odnesem, a rozhodně u nás se budu velice snažit, aby jsme zůstali tak jako u zemi. Jo, ono se říká down to earth v angličtině, jako blízko zemi, jako zpátky k zemi, a doslova fakt jako bych chtěla, aby jsme zůstali down to earth, my tady doma u toho těla. A teď hledám možnosti, jak bychom se mohli přestěhovat do místa, kde bude mít větší zahradu. Chci se hodně vrátit k tomu, abych víc pěstovala zeleninu, ovocný sád, byliny. Jsou to věci, já jsem vyrostla na vesnici, takže pro mě možnost pěstovat si vlastní potravu je něco, co je jako přirozený a velmi nutný k tomu, abych měla dobrý, stabilní pocit. Takže já jsem zjistila, že mi to ohromně chybí. Je to pár let, co nemám zahradu, když od té doby, co jsem se přestěhovala zpátky do Prahy vlastně, a chybí mi to. Chybí mi to a já potřebuji. Já myslím, že je to vlastně taková přirozená potřeba pro spoustu lidí. Hrabat se v hlíně má prostě něco do sebe. Není to zdaleka jenom primitivní záležitost nebo udělám si kytky na okrasu. Myslím si, že pro náš takový vnitřní blahobyt, pro naši psychickou stabilitu, pro to, aby jsme se cítili dobře uzemněný, tak jako na svém místě, že tady jako mám na zemi místo, tak to, že mám kousek půdy a hrabu se v hlíně a obdělávám ho, starám se o rostliny, jsem schopna něco vypěstovat, myslím si, že to jsou nesmírně důležitý faktory. Já samozřejmě ve chvíli, kdy nemám zahradu, tak aspoň ty domácí rostlinky, jo? Aspoň vlastně nějaký kontakt, aspoň to, že jdu a ležím v parku, zasadím strom někde jinde, třeba ve veřejném prostoru, v rámci nějaké akce, tohle všechno může být velmi, velmi nápomocné, aspoň z mé zkušenosti, pro správný, uzemněný pocit, jo, jsem součástí tohoto ekosystému, jsem tady na zemi a je to dobře, je to v pořádku. Zároveň já vnímám, že je to takové krásné teď to období,
protože je jaro, protože je teplo, je světlo, vlastně teď, že jo, teď je Beltane, čarodějnice, pálení čarodějnic, nebo 1. máj taky, a blížíme se ke slunovratu, takže vlastně blížíme se, teď jsme jako před vrcholem tepla a světla, v takovém tom nejvíc optimistickém čase. A myslím si, že ta vlna optimismu je taky potřeba, že už to začínalo být takový těžký a depresivní z mnoha pohledů pro mnoho lidí. Takže to, že tady máme to jaro a vůně květin a vlastně, že příroda je přesto, že je tak jako unavená a zanedbaná dlouhodobě, ale pořád nám dává ten impuls toho života a krásy, a já za to třeba cítím obrovskou vděčnost. A zároveň obecně 1. máj je nádherný svátek, když se podíváme na rituály našich předků, ať už těch keltských nebo těch slovanských, tak byť ten svátek tady známe jako pálení čarodějnic, což není moc hezká asociace, ale prapůvodně se bavíme o Beltaneu, což je svátek sexuality, partnerství, lásky, plodnosti. Vlastně je to bod, kdy otec slunce musí oplodnit matku zemi, tam jakoby spojení nebe a zemi, protiklady mužského a ženského, proto aby ona měla bohatou úrodu, proto aby byla plodná. A možná znáte ty mýty, nebo z některých filmů, třeba Mlhy a Valonské, že to znázorňují, že během té noci mnoho kmenů mělo různé způsoby, jak tuto tradici uctít, oslavit. Zejména třeba se pálily velký ohně, kolem nich se tančilo, bubnovalo, zvedala se energie, skákalo se přes oheň. Často přes oheň se skákalo s nějakým slibem. Například se slibovala láska na celý život, což známe v dnešní době. Spousta lidí se o to pokousejí ve svém životě. Nebo se slibovala taky láska na rok a den, což je hodně zajímavý koncept, takový jako manželství na zkoušku vlastně. Že po rok a den si ty lidi zkusej být spolu jako pár, jako manželé, a po jednom roce a jednom dni řeknou i před celou komunitu, jestli jo nebo ne. A jestli jo, tak se teda vezmou na ten zbytek života, jestli ne, tak se rozejdou. Takže to je takový jako zajímavý koncept, který třeba si myslím, že by mohl být docela smysluplný a který my svým způsobem provozujeme, že jo, tím, že lidi většinou spolu teď dlouho chodí, než se vezmou. Ale tady to máme takový omezený, takže aspoň se nestává to, že 12 let lidi spolu jsou, nejsou, neví, patříme k sobě, nepatříme, a to mi taky přijde, že je dost nefunkční a smutný model často. Každopádně existovala tam i třetí možnost, a to je to, že spolu přeskočí oheň vlastně jenom na jednu noc. A ta pointa byla v tom, že čím větší vášeň, čím větší erotika, sexualita v tom jako posvátným a rituálním smyslu slova se podaří v tu noc vytvořit, kdy páry chodili různě na pole se milovat, tak tím větší plodnost a požehnání plodnosti pro tu zem přijde. Takže byly dokonce i varianty toho, že například v tu noc se odevzdávaly veškeré závazky ve smyslu manželství a partnerství. A v absolutní svobodě si lidi mohli vybrat, kde, kam je ta vášeň táhne. Možná je to i důvod, proč z toho, co víme, nevíme, ty zdroje jsou takové různorodé, ale říká se obecně, že manželství v keltských komunitách byly poměrně dost stabilní a dlouhotrvající. Teď třeba se bavím o Anglii konkrétně, kterou jsem studovala já. Ještě na Oxfordu. A možná proto, že existoval nějaký ventil, kam ty nepatřičné vášně, nebo jak ty nepatřičné vášně jakoby vypustit, ale způsobem, který je legitimní, který je vlastně v rámci rituálu, který je úctyplný, který nevede k tomu, že vzniká stud, žárlivost, jo, frustrace a tak dále. Ale tak, to je jenom polemizace. A Beltane každopádně slavíme i dneska, že oslaví se čím dál víc. Z těch nejznámějších symbolů je ten oheň a skákání přes oheň, samozřejmě líbání se pod třešní a taky běhání kolem majky. Majka je samozřejmě falický symbol, že jo, na něj většinu nahoře máme ten kruh, ten věnec, což je ten symbol zase ženský, jsou ve spojení, no a z majky, že jo, visejí ty krásné stužky. Tradičně jsou bílý a červený, bílá jako barva mužská, jakoli semeno, jako mužská vlastně podstata a jakási linie a síla, a červená jako ženská a podstata a síla, takže zase krev, porod, menstruace, plodnost, že ženská plodnost, mužská plodnost. A kolem majky běhají a kluci a dívky, nebo mladí muži, mladí ženy, potkávají se, jsou různé formy, třeba se políbejí, když se potkají, jo, různě se proplétají ty stužky a vlastně symbolicky se tam splétají ty mezilidské vztahy tak, aby mohla vzniknout plodnost. My jsme si rozhodně na Beltane dopřáli oslavu.
A samozřejmě nebyla to oslava tak, jak bych se to představovala ideálně, protože jsme se museli sejít ve velmi omezeném počtu, aby jsme dodrželi všechny správné regulie. Nicméně vybrala jsem si těch pár úplně nejbližších a sešli jsme se k tomu, aby jsme oslavili. A vlastně to bylo takový extrémně spontánní a zároveň často ty spontánní rituály jsou ty nejkrásnější. Pozvala jsem si totiž pár svých nejbližších kněžek. Kněžka je možná takový zvláštní slovo. Kněžka je vlastně žena, ceremoniálistka, která je vzdělaná v oblasti historie, mytologie, pradávních, pohanských, ať už keltských nebo staroslavanských svátků a přináší tyto znalosti a i nabídku toho, že umí provádět rituály, přináší do společnosti. Rituály samozřejmě třeba nejčastěji jsou to přechodové rituály, předporodní, poporodní, svatba, rozvod, ale zároveň existují také rituály sezónní a to je samozřejmě i Beltane. Takže sezónní rituály tradičně jsou slunovraty, rovnodennosti a potom čtyři svátky, které se týkají plodnosti, což je Imbolc, Beltane, Lammas a Samhain. Takže to jsou takové demarkační body pro to, kdy se v přírodě něco mění. A tam právě kněžka je někdo, kdo ať už sám nebo pro svoji rodinu, komunitu vytváří vědomý prostor, kdy můžeme takovou změnu oslavit. Takže my jsme slavili ve skupince kněžek, tak to bylo takové velmi... Jak to říct? No, tvořivé. Prostě jsme si dopřáli prostor k tomu, aby každá přišla s tím, co jí zrovna v tu chvíli přijde důležité. A pro mě vždycky ty rituální okamžiky jsou takové takové magické. Jakoby speciální v tom, že když se spojí záměr a energie vícero lidí, zároveň se tomu dá efektivní formát, který dobře drží energii a pomáhají stoupat a někam být nasměrovaná, tak já pevně věřím, že tím opravdu můžeme ovlivňovat. Ať už sebe, vnitřně, svoje přesvědčení a nebo třeba dejme tomu skrz sebe následně i realitu. Takže my jsme tak trochu čarovali. Konec konců říká se, že to je noc, kdy byly páleny čarodějnice, tak v dnešní době je to noc, kdy čarodějnice pálej ohně a nebo čarodějky a můžou čarovat proto, aby svou modlitbou, svým záměrem se pokusili vyčarovat to nejlepší. To nejlepší pro nás, pro sebe, pro to širší. A pro mě kněžka nebo čarodějka primárně je ta, která slouží životu, rovnováze, jo, úctě k cyklu. K cyklu těla, k cyklu slunce, k cyklu měsíce a vlastně k tomu i, že my jsme součástí všech těchto velkých cyklů. Což pro mě osobně je vlastně taková ta kritická message, jo, nebo ta jako hlavní zpráva dnešní doby. Že my se fakt potřebujeme víc se zařadit zpátky do cyklu toho většího. Uvědomit se, že my jsme ty malí součásti toho velkého a moudrého. A ne, že bychom byli pány tvorstva. My jsme nejvíc vyživené a nejvíc hojné můžeme být ve chvíli, kdy ctíme ten velký cyklus a kdy ctíme a děkujeme za štědrost a výživu, kterou nám poskytuje ten velký ekosystém. A to je vlastně taková úplně ústřední message toho, co nese pro mě v dnešní době kněžka, ceremonialistka nebo co by mohla měla nést. A zároveň vlastně nese ještě další zprávu a ta je na Beltane taky velice výrazná. A to je to, co já vnímám jako absolutně nejzásadnější vůbec v jakýmkoliv spirituálním náboženském kontextu. A to je prostě to, že existuje mužská a ženská část, složka, muž a žena, nebo bůh a bohyně. A ve chvíli, kdy oni se potkávají, tak v jejich tvořivé lásce vzniká třeba vesmír. Nebo třeba nový dítě, nebo třeba plodnost, ta úroda. A vlastně Beltane je přesně o tomto. Bůh a bohyně se spojí v lásce, aby byla úroda. A já myslím, že to je i ten absolutně ústřední princip našeho pozemského života, a to je, že když se potká protiklady, nebo žena a muž, tak spolu v lásce, propojenosti a intimitě můžou tvořit vlastně ty největší zázraky. Takže i o takové úctě k posvátné lásce je pro mě a té nejhlubší podstatě cesta kněžky. Pokud jste Beltane neoslavili,
A pokud je to pro vás něco nového, tak samozřejmě vřele doporučuji se ještě nějaký rituál udělat. Například vždycky novoluně a úplněk kolem daného svátku jsou taky takovými energetickými vrcholy. Takže třeba můžete samozřejmě se nechat inspirovat a příští novoluní nebo úplněk se dopřát lunární beltejnský rituál. Taky v pořádku. Takže vlastně je vždycky spoustu důvodů slavit. A nebo taky nepotřebujeme žádný výjimečný datum, ale prostě můžeme se podívat, jak nádherně je v přírodě, jak všechno kvete, jak kolem jsou ty omámné vůně, jak vlastně ta plodnost, ta erotika je ve vzduchu a prostě vybrat si zrovna den, kdy na to máme náladu a říct si, že zrovna dneska budeme mít ten náš individuální beltejn, to je taky v pořádku. Já totiž si myslím, že když my slavíme tyhle staré svátky, tak je to samozřejmě o tom, že svým způsobem uctíváme kořeny a tradice, mytologie, to je všechno velmi fajn a já co by historik třeba to mám velmi ráda. Nicméně to hlavní, o co jde, je, že nám to poskytuje příležitost, jak se propojit vědomě s tím, co je kolem. Protože staropohanské svátky vychází z toho, co je v přírodě, co je kolem nás. Jo, prostě kvetou třešně, líbáme se po třešní, omámné vůně ve vzduchu, slavíme sexualitu, jo, zvířata se dvoří, prostě začínají nějakým způsobem spolu se spárovávat, tak my oslavujeme sexualitu a partnerství. Jo. Zase naopak na podzim, když listy padají, hníjou, příroda vlastně jde do spánku, že jo, nějakým způsobem to staré umírá, aby zase poskytlo hnojivo pro ty nový semínka. No tak my slavíme smrt, smrt a transformaci. Se musí odklidit staré, aby nové mohlo přijít, což je Samhain dušičky. Věřím, že to je velikým klíčem. Když začínáme hledat způsoby, jak se propojit s tím přirozeným celkem kolem nás, tak je to cesta, která z mé zkušenosti vede k celistvosti, vede k tomu, že můžeme začít lépe fungovat s tím větším, s tím kolektivním. Můžeme znovu se zařadit do toho, aby jsme byli součástí ekosystému, které je v souladu, které není proti, ale které ctí to, co se odehrává. Protože ono ve finále, to, co se odehrává v přírodě, stejně má na nás veliký dopad. A můžeme se snažit být odizolovaný ve svých krabičkách, nasvícených prostě umělým světlem, ale stejně ten cyklus, ať už ten lunární, anebo ten sluneční, ty roční období, na nás mají vliv. Takže ve chvíli, kdy to víme, kdy jsme se toho vědomí, kdy to ctíme a kdy na jaře prostě jsme vděční a dovolíme si naplno užívat tu tvořivou, šťavnatou, produktivní, tvořivou náladu, no tak jako fantastický. A zároveň na podzim můžeme ctít to, že máme chuť zalíst, víc se sklidnit, víc spát, víc odpočívat, tak jako dát si pauzu. Věřím, že potom můžeme za prvé víc respektovat to, co se děje venku a za druhé tak jako víc respektovat sebe a tím, že začneme být víc v souladu s rytmem svého těla, tak z mé zkušenosti můžeme být takovým celistvým způsobem zdravější. A pro mě ta pohanská neboli ta starodávná inspirace toho, jak naše předky oslavovali rytmus přírody, těma velkýma náboženskýma svátkama, vlastně těma sezónníma oslavama, tak je to takový krásný, trošku fantasy, ale zároveň jako inspirující, bohatý, zábavný způsob, který ale zároveň vede přesně tímhle směrem. K tomu, aby jsme se znovu stávali přirozenější, více harmonickou součástí celku. Takže moje taková inspirace, pokud jste ještě neoslavili beltejn, tak ho oslavit, anebo se jenom jít posadit ven a někam pod třešeň, prostě fakt jako zavnímat tu krásu té probouzející se jarní přírody, která se teď překlápí pomalu do horkého léta, což je vlastně ta další fáze, že jo, kde můžeme ještě víc s vděčností obdivovat plodnost a hojnost a štědrost přírody a znovu si dovolit být víc v souladu s tím, co jsem větší než já, protože my často začínáme možná mít pocit, že jsme ty, co to tady řídějí a ty, co jsou větší, ale myslím si, že jestli nás něco měla tady ta zkušenost naučit, tak to je právě pokora a jasná vize toho, že my jsme součástí celku, který to bez nás zvládne, ale my to bez nich určitě nezvládneme. Takže vlastně musíme, chce nechci, víc se tak jako v pokoře sklidnit, zpomalit, si myslím já, je ta cesta, a zpátky se sladit s rytmem celku, který je kolem nás.